Měli jste mi. Paum. Dobré. 11-9, v začátku jsem byl první, teraz už jsem třetí, to už je zlé. A asi to možná jeden. Fakt, já mám tak rád zvuk této PV-disky, ale... Mohli mi to jít lepšie. Áno. Ale... Druhý. Tretí. Štvrtý. Ty koko. Nice. No, tak to bylo moc pěkný. Dík. To bylo super, what? What? To už kupeme? To bylo brutálne. Já jsem to bol skvěl tu.